Mago, už o chvíľku ideme na Billy. A... na meet and greet? Nie, kamaráde, ani mamko to ešte nevidí, takže teď sa to dozvídate. My sme strašne nervózne obidva. OK. Ty točíš a ja nakupuju, jo? Ja sa strašne bojím, co ty? Oh, bojím sa tie. Oh my god. A tu máme kartičku už. Tešíte sa? Strašne. Zase další zbytečných 10 sekund. Můžete... A já že? Já ji nevidím. Já ji.
stále neverím. Daj nám, daj ma, daj! My všetky to máme a pane bože, bolo to mega úžasné, ja tomu stále neverím. Aké máte z toho pocity? Strašne! Ja omžu! No, taká malá vsúka, chcela by som vám povedať teda, čo som tam Billy hovorila, lebo to nebolo počuť. Takže iba takto v krátkosti. Som jej tam proste povedala, že I love you a že kvôli nej som sa odhodlala vlastne spievať na YouTube a som jej vysvetlila, že som vlastne youtuberka zo Slovenska a potom som jej povedala, že som prišla zo Slovenska do Česka iba kvôli nej a ona bola taká, že a ešte mi tam povedala, že mám v tom pokračovať, čo robím a ešte som vás pýtala, že ako sa mám alebo ako sa cítim a ja proste akože som hovorila, že super, ale že je to crazy a že som sa tak cítila proste, chápete, ako sa cítite, keď vidíte Billie Eilish, proste si úplne v šoku. A bolo to inak strašne rýchlo, takže ja som tam kecala, čo prvé ma napadlo, hej, ešte dokonca po anglicky. A ešte neviem, čo som jej tam proste povedala. Ešte sme sa teda odfotili, no tá moja fotka ma trošku štvala, lebo mi sa je trošku blbo, ale nevadí, proste je tam Billie Eilish, tak sa to snaď odpustí. A ešte som chcela takú fotku, že proste nejakú, akože takú nejakú pózu, chápete, ale ona povedala akože dobrá, ale potom už Maggie, jej mamka, dala mobil tomu SBS-karovi, takže už som musela ísť preč, takže povedala, že sorry, we don't have time. Takže už som musela ísť, ešte sme sa objali, myslím si, že sme sa objali dvakrát alebo trikrát, nie som si istá. A už som išla, bolo to fakt akože rýchle. A vlastne, že som sa potom pýtala aj toho SBS-kára, že či by sme sa mohli odfotiť s Maggie, s Billy mamkou. A vtedy sa na mňa Billy mamka pozrela, proste sa usmiala. On povedal, že takže maybe then, not yet, že potom, ale žiadne potom už nebolo. Vlastne ono, keď ste išli za Billy, tak ste dávali mobil Billy mamke a Billy mamka každého objala, takže proste sa mal seba, takže to bolo veľmi zlaté. No a to by bolo asi všetko, vlastne nebol tam ani Phineas, akože na tom meet and greet na koncerte bol. Tak a ešte to vlastne, ona si nás všimla, že sme ju proste točili aj medzi tým, keď bola s inými, tak ona sa na nás pozrela a proste na mňa ako tak zapozovala do kamery a bolo to strašne zlaté. Mám aj takú fotku, kde je vidieť, že sa pozrela aj do mojho foťaka, akože iba fakt, že na sekundu, tak sa pozrela na každý foťak. A bolo to strašne zlaté. A ešte si tam robila aj také tančiky, také tie klasické, viete, proste. Bolo to strašne zlaté, boli sme tam možno... No čakali sme na ňu asi hodinu v tej miestnosti, no a miestnosti, ani to nebola proste miestnosť. Bolo to iba také, proste nejaké ulice v podzemí tej haly. O2 Areny a uprostred ničoho tam bola proste čierna stena, čierne plátno a svetlo a tam sme to teda robili, nebola to nejaká špeciálna miestnosť. Na ňu sme čakali asi hodinu a potom, kým sa so všetkými odfotila, tak to bola možno taká pol hodina, takže si myslím, že je fajn, lebo sme mohli dlhšie sa na ňu proste pozerať a tak, lebo tí, čo išli prvý, tak už prakticky museli ísť hneď preč. No a potom, ako už sme išli preč, tak nám ešte dali do ruky ten zápisník a tieto veci, kde je podpis a tak, to asi vám ukážem na konci. A ešte tie... ten náramok a tak. No a my sme tam ešte chvíľku ostali, ešte sme si chvíľku točili a potom nám hovorili, že už máme ísť, alebo že či ešte niekoho čakáme, sa nás pýtali, tak ja že hej, že čakám ešte kamarátku, lebo sme sa tam skamarátili s nejakými dievčatami a potom sme teda už išli. My sme sa tam vlastne všetky fotili a točili navzájom. Takže... a tak potom sme už si kúpili merch a išli na koncert. Takže tak to je asi všetko, čo by som musela takto rýchlo povedať, no. Rýchlo. Rozkecala som sa, ale to nevadí. Dobre, späť k videu. Ten pocit, keď všetci sú tam, čakajú tam. O minútu ich idú púšťať, my sme tu a bude tu lavina. Ja už mám na sebe merch, ktorý som si kúpila za 35 eur. Dvojčata. Tešíme sa strašne. Ideme nájsť náš sektor, ktorý je na druhej straně. Víš, čo je dobrý, pozitivní, že mě Billie Eilish neškrablejma nechtama. Ani mňa. A povedal mi to veľmi pekné veci, to vám potom poviem. Pane Bože, ty všetci oh my God. Na státe, ale my sme dosť blízko. A... oh my God. A hraje tu Ariana. To si ďaláš srandu, ale. Upřímně, co se těm lidem stalo? Počkej, to chci na to. Právě můžete vědět největší chaos, vy všichni. Pardon za to, že mám okuliare, ale potřebujeme jich.
nekopni mi do té vody. Máme tu vodu, ale bez vrchnáku, lebo to iba tak prodávají. Já miluji to triko. Ty jinak mimochodem lidičky, kdo jdete 4. na Arianu, tohoto je předehra. A mimochodem za tebou ty lidi jsou fakt skvělí, jo? Ne, že ne, jo? Takto blízko sedíme. Pane Bože, tuto hněď jedna, dva. To má tak strašně si. Oh my God.
pool right now. Okay, here's what we're gonna do. Okay. I have an idea, but it may be impossible, okay? So, Damn, I feel like it's impossible. To open up a pit right there. I know it's possible. Can you do it though? There we go. Open it, come on. Yes. Come on. There you go. Open it wider. Wider. Open it up. There we go. Be nice, good. Okay, a little wider. You can do it. Keep going. There you go, you got it. There we go. Okay, so listen. I've never done this before, you ready? Things to say. For this song, I'm gonna tell you what to do in 1 second. But for everybody else out here that is not in this pit right over here, there's gonna be one part of the song where I'm gonna ask everybody to bend down. Everybody. There's like 18,000 of you. That's a lot of people. And then I'll let you know when. You will know when. You're all, when it comes back in, you're all gonna jump like some kangaroos. Can you do that? Yes! Nah. Don't start that shit. Now for you guys. Oh, for fuck's sake. He just hit a backflip. What the fuck? Oh my god. No. Yo. Stop with the backflip. Homeboy almost landed on his head right there. Okay, so you guys, when the beat drops, the first one, I'm gonna have everybody run in a circle, right in there. It's really small in there, but you guys are gonna try to run clockwise. You know which way that is? It's like this. Look at me. Like that. You're gonna run in this circle, clockwise, yes? You guys can do it? Yes? Alright, this song is called Copycat. Don't be cautious. I'm the trigger, but you trigger fingers mine. Oh.
gotta say, that was fire. Whatever you guys just did and are doing, I love it. I fucking love you. Like, this is so... Okay. Does everybody feel good? That's really good because, baby, I don't feel so good. Everyone, this is my brother Phineas. And as I'm sure almost all of you already know, we write everything together and he produces all my music. So. You guys are fucking, I'm in love with you guys for real. Like, this is great. Favorite songs we've ever written, and we wrote it just like this, sitting on my bed at like 2 in the morning, so we wanted to perform it the exact way we wrote it, so but before we do that, can everybody please put their lights up in the sky, please, everybody put your lights up. Thank you.
living a dream because of you guys, so thank you for that. Bro, keep it together, bitch. Come on. Try to live in the moment, and you guys are doing such a good job of that already. I don't even know why I'm telling you to, but basically, like, this is the only moment that we get to be in this moment. Like, this moment, this right here is gonna be, you know, not here anymore in like an hour, you know what I'm saying? Or ever again, like, ever again. This is all we get is right now. And so I just want to say thank you guys so much for caring about me and giving me this love and this energy. Oh my God, I can't even put it to words. This is the only moment we get to be in this moment, so let's be in this moment. Thank you.
odvahu. Já jsem zaspatěná, vykřičala jsem si hlasivky. Nechceme jít za vál. Nikdy. Takže my už máme po koncertě. Máme i po fotkách a po obračení po tom, že odtamtad neodejdeme. Fakt bylo to mega nejúžasnější koncert, na kterém jsem kdy byla. Já vím, že na každý kterýkoliv koncert, na který jdu, říkám, tak že je nejlepší. Ale jako fakt já prostě nemůžu teďka, jako fakt nemůžu, nemám slov, co říct. Já jsem si prostě vykřičala hlasivky. Nevím, či to budete počít na těch videách, ale já tam mám úplně jiný hlas, když tam křičím. A asi třikrát jsem plakala. A byli tam těž plakala, asi se je to velmi páčilo, že? Já bych řekla, že takovýho nic ještě nikdy nezažila. Protože předávala písničky, to neděla. Že to no, nerobila najednou? Je to možný, ale jako bylo to prostě úplně svít, nikdo to nečekal najednou, ona jsem objevila všechny BTF. Ona odišla, ona se vrátila a začala hrát Bad Guy. Prostě. A my jakože... Really? A potom ještě bylo to Goodbye, ale to už nespěvala, už iba odišla a bylo to prostě já. No dobré, my už vycházíme. A teraz bychom si podle mě ten meet and greet užili ještě víc, ale... Takže jo, ale zase teď se podívám. A počkej. Podívejte se na nás. Hele jo. Tady jsem aspoň nebrečela a prostě nevím. Jakože já jsem plakala trošku, když jsem išla ku Billy, ale já snažila jsem se to udržet. Ale snažila jsem se to udržet, ale teraz na koncertě už mi to bylo jedno, už prostě... Dobre, ozveme sa vám neskôr. Jo, si to značí. Ahoj všetci. My už sme po koncerte, už sme trošku ukľudnené, lebo sme unavené. Je nejakých 12 hodín, tak, myslím. Tak, no jasne, no ukážem, že mi zabej. Já mám svůj pyžamový set, který jsem si právě teď vymyslela. Škoda, že jsem ho nekoupila, že tady není nikde napsáno Billie Eilish. Chci ukázat toto. Ale to... Billie Eilish. A rukavy Don't Smile at Me. Yes. To si ale koupila, prosím vás, pěkně za 50 eur. Což je 1200 korun. Jinak jsme u Lej doma. A nesuďte mě za to, já za to nemůžu vězmu. No a pointou tohto je, že vám chcem ukázat, čo všetko jsme si z koncertu odniesli, lebo nejakově mi na to nebol čas. Takže obidve zľavo jsme si kúpili toto tričko, to ste akože mohli vidieť, a to stalo 35 eur, viem, crazy, ale proste je to taká pamiatka. A tuto zozadu sú všetky mesta, tuto je Praha. Ja som sa na to dívala, nemohla som to najít, takže díky, že sme to ukázala. Je to pekné, no. Je to ako ten album. Ten album vám môžem tiež rovno ukázať, ale ten som si kúpila deň predtým v Bratislave, lebo som si myslela, že si ho dám podpísať, ale Billy tam nepodpisovala, takže takto klasický album, ten stal 16 eur. Ďalej, inak pardon, že už rozprávam takto, ale som už unavená z toho a stále nevnímam, čo sa dnes stalo, želá. Ja. Nevnímame, uvidíme, čo to bude zajtra. A ako posledná vec, asi no, ešte nie. ako ďalšia vec, tu mám ešte jeden lístok a bloček, je tento zápisník, kde sú všade takýto tí bloši. A to je podpis Eilish, ale už som sa zvykla, že to je vytisknutý. Ne, to je originál. Where do we all fall asleep? Tam je podpis, to je originál. Where do we go? Já už jsem si to celý prošla a našla jsem tam úplně něco, co ty jsi všimla už předtím, ale já teprve tady doma, je dobře, já? Já jsem si to trošku tam všimla. Tam jsou občas nějaké texty. A taky jsem zjistila. Alebo také, že si můžete namalovat. A že ale se mě tady jako Billy ptá, proč se mě nebojíš? Já si ale sakramensky bála. Ona se občas bála, Billy. Protože na tom koncertě tam byly normálně takový hnusný žraloci, kteří měli obří zuby, byli tam pavouci, to vám sem dám, to bylo strašidelné. Lidi, byly tam prostě smrtky chodící, nějaký úplně takový contortion. No fuj jako. To jste prostě nečekali, to je jako kdybyste pozerali hororový film a přitom vám hrála hudba, kterou milujete, hej? Přesně tak, a přitom tam běhal člověk, který ho naprosto zbožňujete, ale přitom to pozadí byste utekli. Já jsem bala, tak já jednu chvíli tak, mě že... musela držet za ruku, jako, protože já myslím, že už. No a potom dělej, tu máme tento úžasný
na ramok, sice ktorý je trošku taký... Ne, to je slap band. No jo, že takto si to dať. Lepšie bolo, keby to bolo Billie Eilish, ale akože aj tak je to super. No, jak si přesně řekla, já miluju všechno, na čem je buď to obličej mýho oblíbeného člověka, nebo jeho jméno. Takže tohle to mi celkem jako nic moc neříká. Jo, a ještě jedna věc. Strašně to bolí. Jo, a potom, jako poslední nejlepší věc, je tato kartička. Oh my god, toto takto pěkně píše. Hele, when we'll a když jsme tam chodili, go, tak všichni se na to vždycky dívali, yeah, úplně strašně, jako, ale to je tak jako hezký pocit, prostě chodit s tou kartičkou a říkat si, já jsem fakt byla na meet and greet, úplně yes. To je ten blush. A tu ještě také zelené jsou dvě guličky, ale tam má například žlté, některé tam mají modré, červené. Už tam nemám žádný. A už si to dala dole. A stále nevíme, na čo to tam bylo. Mysleli jsme si, že podle toho nás rozdělí. My jsme byli strašně nervózné před meet and greet, to si nevíte představit. No mohli ste vidieť nejaké zábery, ale ja som z toho mala taký pocit, že som aj na ten meet and greet nechcela ísť, chcela som ísť domov, lebo sme sa fakt báli. Ja som ráno nechtela stáť z postele, říkala som si, že to bude. Proste ja som ráno vstávala o 4. Ale víš, ako mne bylo tak úplne strašne ako zle. A když sme byli v kine, tak mi strašne štípali ruce a proste bylo mi zle a nemohla som ísť a jediný, co sme měli, byl popcorn. Hmm. A pak až někdy kolem, myslím, 7:30 sme měli hranolky a to bylo celé naše dnešní jídlo. No já jsem akože jedla předtím, ale len buchtu s paprikou. Ne, tak já pořád zůstávám s mým názorem, jo? Já jsem nejedla. No, viď? Tak kôň. Kôň. No a potom vlastně, potom meet and greet jsme měli z toho také pocity, že bychom to chceli ještě raz a strašně jsme se těšili na koncert. Jo. A nechceli jsme, aby to skončilo prostě. Také zmíšané pocity z toho máte, ale strašně se těšíte a je to nejlepší den ve vašem životě. Milujeme Billy a už teraz chceme ísť na ďalší koncert. Ej, proč on je tak strašne šťastný u toho... To, tady. Ale myslíme si, že sa Billy fakt akože veľmi páčilo v tej Prahe, lebo sa tam aj rozplakala a bola taká proste strašne zlatá. No a ešte by som vám chcela ukázať. Zadek. Poslednú vec. To je lístok, tak to vyzeral tento vrch, no. Takže iba taký vytisknutý, ne? Nebo nejaký Billy špeciálny. Eilish. Úplne stejne napsané ako na tých klíčenkách, takových laniardech, tak sa tomu říká. No a k tomu meet and greet to sme nemali žiaden špeciálny lístok. To proste bolo tak. To bylo jenom na jméno a na prý. Jakož občanku, jak se jmenuješ, škrt, škrt, tak běž. Kdyby mi někdo ukradl občanku a šel tam místo mě přede mnou, tak ho... Ale fakt jako někdo by to mohl udělat, že by si prostě vyfotil vaši občanku. Jinak jsem se vůbec k tomu nevyjadrila, že jako jsem se k meet and greet dostala. No to vlastně lámala dvě meet and greet, no povedz. Já vždycky, když někam jedu, tak kupuju všechno dvakrát, protože já nejezdím nikam sama. Takže jsem si říkala, je mi jedno, kdo se mnou půjde, prostě někdo půjde. Takže nejdřív teda jsem si jako říkala, půjde brácha, pak že půjde mamka, pak že vezmu toho a toho a toho. No a nakonec říkám, kašlu na to, pojď sem. Prostě my jsme raz seděli v kostě, ale a zrazu, že pojď se mnou. Tak já že oh shit, já jdem so sestrou, ne? Já jsem mala prostě listok úplně někde jinde. Tak potom jsme na poslední chvíli prodávali lístky, byli s tím strašně... Ještě dneska že... ve 2 jsme prodávali lístek a ve 4 už jsme měli být v té hale. Vlastně full party. Ale vůbec to nedutujeme, bylo to najvěc mega zážitok, strašně jsme si to užili. Já jsem si vykřičela dušu. Jo, já mě strašně zajímá, jak zítra ráno vstanu a jak budu znít. Fakt mě to zajímá, protože většinou všechno prostě je až druhý den, že jo? Mm-hmm. Proč já teďka vypadám, kdybych se teprve na ten koncert chystala? Nic, jdu spát. A například... Měj se hezky, dobrou. Dobrou. A například, jakože určitě se budete pýtat, či jsem plakala, tak na meet and greet jsem strašně zadržiavala plač, ale tak dvakrát to na mě išlo na meet and greet. A já jsem trošku upustila slzu. A počas koncertu třikrát určitě. Že? Co? Já spím přece. Že kolikrát si plakala? Začala jsem brečet Billy na rameni, mm-hmm, a ona se mě zeptala, jsi v pořádku? A já na ní, jo jsem, no, jsi si jistá, jo, nikdy mi nebylo líp. To bylo takový fakt vtipný. A pak jsem se rozbrečela, až když odešla z pódia, jenomže úplně nejhůř to na mě přišlo, když se na to pódium vrátila. Mm-hmm.
Ona odišla, my jsme nechceli vůbec koniec, my jsme se tam objali. A ona potom zrazu přišla a měla, že what the fuck. A ona zase přišla a začala, že bad guy. Ale to bylo tak strašně super v tu chvíli. Jo. Všetko. No počkej, a vlastně jsme nedopovedali. No. Já jsem si potom teda od Leo kupila ten lístok, můj jsme predali, z ono mala i sestra, z Leo mala i z mamka, nakonec jsme šli len dvě same. A zajtra se už ráno vracím do Bratislavy, juchu. A potom domů. Juchu. Takže tak, velmi krátký výlet, ale nezabudnutelný zažitok. Jo. To byl v podstatě nejlepší výlet, který si kdy podnikla za mnou. A že byly jenom dva. Máš na výběr, fakt. No hej. No dobré, takže majte se krásně, máme z rady. A rady. Máme vás z rady. A ajte. Ahoj. Jo.